Dalším z programů, který pro veřejnost připravil Skanzen na Veselém kopci, byla Hrnčířská sobota. Uskutečnil se pochopitelně v sobotu, a to 18. května. Rodiny s dětmi i další zájemci se na Veselém kopci mohli setkat s profesionálními hrnčíři a keramiky. Mohli je sledovat nejen při práci, ale dozvědět se i zajímavosti o tomto tradičním řemesle, vyzkoušet si práci s hrnčířskou hlínou a koupit si případně něco pěkného pro radost. Děti mohly hojně využít připravené výtvarné dílničky. Pokud měl doma někdo rozbitý keramický hrnec nebo mísu, mohl se obrátit i na dráteníka, který si s takovými věcmi uměl poradit. K dobré náladě ve Veselokopeckém skanzenu o uplynulé sobotě přispěli heligonkáři. Bylo také možné sledovat v chodu unikátní veselokopecký mlýn a pilu jednušku. Sestřih z hrnčířské soboty přineseme v některém z připravovaných kaleidoskopů.